Ahoj děti, podíváme se na stranu 10, opakování písemné sčítání a odčítání. Začneme úvodním rámečkem a podíváme se nejdříve na písemné sčítání. Jak máme příklad 24 plus 3 písemně zapsaný pod sebou? Čísla jsou zapsaná tak, že jeden sloupeček tvoří jednotky, druhý sloupeček desítky. Jak začneme počítat? Vždy začínáme od jednotek a ze spoda nahoru počítáme. 3 plus 4 rovná se 7 a výsledek součtu jednotek zapíšeme přesně pod jednotky. Dál budeme pokračovat desítkami. Zde není nic, takže 0 plus 2 opět ze spoda nahoru rovná se 2. Výsledek příkladu 24 plus 3 rovná se 27 i hned zkusíme v prvním cvičení zadání vypočítejte a my zkusíme Ačko. Tak, jak jsme si to říkali, ze spoda nahoru. 5 plus 4 rovná se 9. Tento součet jednotek vlastně použijeme v druhém příkladu. 5 plus 4 rovná se 9, Sečetli jsme jednotky, nyní jdeme na desítky, zde není nic, 0 plus 7 rovná se 7, takže výsledek příkladu 74 plus 5 rovná se 79. No a ještě dopočítáme, takže zase ze spoda nahoru říkáme plus, sčítáme 6 plus 3 rovná se 9. 0 plus 1 rovná se 1. To bychom měli zopakované sčítání. Vrátíme se k tomu úvodnímu rámečku a podíváme se na odčítání. 45 minus 2 opět jednotky pod sebou, desítky pod sebou. Opět počítáme ze spoda nahoru a začínáme jednotkami. Jak to děláme? 2, a kolik je pět? Dopočítáváme do pěti. A tři je pět. Takže trojku zapíšeme pod jednotky. Budeme pokračovat v desítkách. Nula. A kolik je čtyři? A čtyři. Zapíšeme pod desítky. Takže to jsme si představili. Odčítání vrátíme se do příkladu a tentokrát si nevybereme ale jo, vybereme si to C, jdeme na to. Dvě a ze spoda nahoru a říkáme to si připomeneme. A kolik je? Dvě a kolik je? Čtyři. A dvě. Pokračujeme dál. Dvě a kolik je devět? Začali jsme jednotkami a ze spoda nahoru. A sedm. Zde jsou i desítky. 0 a kolik je 5 a 5. 59 minus 2 rovná se 57. Dokončíme třetí příklad v c. 3 a kolik je 5 a 2. 0 a kolik je 2 a 2. Takže jsme si zopakovali sčítání a odčítání, ale písemné bez přechodu desítek.